Ahoj, vítám tě u dnešního Pilates videa. Já jsem tady dneska v Rakousku a právě jsem doběhla Spartana, takže si dáme pořádnej finisher. Bude to cvičení na celé tělo a bude to přibližně na půl hoďky, takže se připravím si k sobě karimatku. Dneska nepotřebuješ závaží a jdeme na to. Tak, začneš v sedu se skříženýma nohama, jenom si zapojíš, zatneš krásně bříško, pupík vtahuješ směrem dovnitř k páteři, zrelaxuješ si uši, ramena od uší a uši taky, zhluboka se nadechni nosem a kompletně si pojď vydechnout ústy. Jenom si trošičku rozhýbeme, rozehřejeme, s nádechem se podíváš nahoru a s výdechem přitiskneš bradu na hrudník. Nádech, pohled nahoru k nebi a s výdechem brada na hrudník. Jdeš dvakrát s nádechem, hezky pomalu, plynule, výdech, brada, hrudník. Pojď ještě jednou s nádechem nahoru a s výdechem brada na hrudník. Tak, zastavíš se ve středu, pojď ještě ze strany na stranu, krásně rozehřejeme klouby, rozehřejeme šlachy, svaly, celé tělo připravíme. Jo, můžeš jít v mém tempu, můžeš klidně ve svém vlastním, někam na sebe nespěchej a zastav se zpátky ve středu. S naším nádechem obě ruce vytáhni, propleť si prsty a s výdechem vytáhneš dlaně dopředu, bradu na hrudník, kulatá záda, podsazuješ pánev a jdeš zpátky. S nádechem pohled nahoru a výdech, brada na hrudník, kulatá záda ještě dvakrát. S nádechem se podíváš nahoru k nebi, ke stropu a s výdechem jdeš do kulatých zad. S dalším nádechem obě ruce vytáhneš, rozpleteš prsty, levá ruka na pravé koleno, pravá ruka za zády a rotuješ za svým pravým ramenem. S každým nádechem mysli na to, že chceš vytáhnout hlavu temeno směrem nahoru k nebi a s výdechem jdeš o kousíček dál za svým pravým ramenem. Tak, nechej si levou ruku položenou na svém pravém koleni, vytáhni pravou ruku s nádechem a s výdechem jdeš do úklonu na svou levou stranu. Jo, někam se nehrbíš, nepadáš, rosteš prsty v prodloužení a pojď pomaličku zpátky, pravou ruku položíš vedle sebe a levou vytáhneš nahoru a položíš si ruku za hlavu. S nádechem se koukneš nahoru za loktem a s výdechem stáhneš loket koleno. Nádech, pohled nahoru, vytočíš se a s výdechem jdeš dolů, pojď dvakrát. Opět se snažíš propojit svůj dech se svým pohybem. Jdeš ještě jednou, nádech, pohled nahoru a s výdechem uvolníš levou i pravou ruku přes své pravé koleno. Jdeš co nejdál, ale obě sedací kosti, obě půlky ti leží na karimatce, nikam se neodlepuj a pojď zpátky s nádechem nahoru a s výdechem do středu ruce propleteš, nadechneš se, otevřeš hrudník. A s výdechem uvolníš, jdeš na druhou stranu, ruce vytáhneš, pravá ruka levé koleno a levá ruka za zády. Tentokrát rotuješ za svým levým ramenem, zase s nádechem nahoru, hlava co nejvíc a s výdechem jdeš o kousíček dál, nechej si levý loket mírně pokrčený. Tak, levou ruku vytáhneš s nádechem a s výdechem jdeš úklon, hezky elegantně, skvělý. A s výdechem levá ruka vedle tebe na podložku, pravá ruka nahoru k nebi, položíš si dlaň za hlavu a s výdechem stáhneš dolů. Nádech, vyrotuješ a s výdechem stahuješ, jdeš dvakrát, hezky vědomně a dolů, ještě naposled, nádech nahoru a s výdechem dolů. Tak, obě ruce si vytáhni nahoru, s výdechem můžeš umístit před sebe a přesuneš se na všechny čtyři. Tak, tady máš kolena na úrovni se svýma kyčlema, ruce na šířku ramen, ramena, krásně mírně přes zápěstí a krásně si mírně pokrčíš před loktí. Tak, s nádechem se koukneš nahoru k nebi a s výdechem přitáhneš bradu na hrudník, kulatá záda. Nádech, pohled nahoru. A výdech, brada na hrudník, pojď ještě dvakrát s nádechem nahoru a výdech. Ještě poslední, nádech prohybáš záda a s výdechem kulatíš. Tak, pojď do neutrálního postavení páteře, levou ruku vytáhneš nahoru a pravou nohu za sebe a jenom držíš. Koukáš se do karimatky, dýcháš 5, 4, zpevňuješ celé bříško, pupík vtahuješ dovnitř, 3, 2 a 1. Nadechneš se a s výdechem stáhneš loket koleno. Nádech, natahuješ ruku, nohu a s výdechem stáhneš, jdeš dvakrát. Nádech a výdech ještě jednou. Natahuješ se do dálky a s výdechem stahuješ k sobě. Necháš ruku, nohu nataženou, s nádechem se dotkneš rovnoběžně, rovnoměrně, rukou a nohou dolů do karimatky a s výdechem zvedneš.
S nádechem jdeš dolů a s výdechem nahoru 5. Nádech a zase zpevňuješ bříško. Rovná záda. Páteř rovnoběžně k podložce. Jdeš dolů a nahoru pojď ještě jednou. Nádech a s výdechem držíš. Levou ruku si umístíš vedle své pravé a jdeš s výdechem koleno k hrudníku a zpátky. Nádech, natáhneš svou pravou nohu a s výdechem přitáhneš k sobě. Nádech dozadu a výdech k sobě. Tak, teďka pokud chceš extra challenge, nadechneš se a s výdechem můžeš zvednout své levé koleno z karimatky, jak přitahuješ pravou nohu k sobě. S nádechem pokládáš, natahuješ a výdech stahuješ k sobě. Pojď 3. Nádech co nejdál a výdech hezky blízko. Pojď 2. S nádechem za sebe a s výdechem jedeš a držíš. Koleno k hrudníku 5, 4, 3, 2 a 1. Vytáhni svou pravou nohu co nejvýš nahoru k nebi do třínohého psa. Rovná záda, ramena od uší a levou patu pořád přibližuješ směrem dolů. Pravý koleno si pokrčíš, otevřeš pravý bok, koukáš se pod pravým podpažím, nadechneš se a s výdechem vkročíš svou pravou nohu na pravý okraj karimatky. Super, pojď přesunout svou váhu i do své levé nohy. Tak a zvedneš se do sedu, do takového podřepu. Tady si to podržíš, paty máš k sobě, špičky od sebe. Nadechneš se a s výdechem jdeš nahoru. Pojď, nádech dolů a výdech nahoru. Jedeš hezky 8 a nahoru zpevníš celé tělo. 7 a výdech. I ty ruce nikam ti neplandaj, krásně držíš podél těla s výdechem a jdeš nahoru. 4. Nádech a výdech. Paty pořád k sobě, špičky od sebe. Tlačíš zadek za sebe, nádech a výdech poslední, nádech a výdech. Ruce nechej vytažené, nadechni se, dlaně otočíš ven a jdeš krásně za sebe a zpátky. Tak pojď, nádech a výdech nahoru. Ruce stlačuješ od sebe a jdeš zpátky nahoru. Pořád seš tady, nikam se nezvedáš, jdeš nahoru a zpátky. 5, nádech a výdech. Pojď 4, nahoru a výdech. 3, nahoru, výdech, pojď 2, nahoru a dolů. Ruce umístíš na svůj střed a zvedneš pravou patu dolů, levou patu a dolů. A jdeš 1, dolů, 2. Pořád si myslíš na to, že pupík vtahuješ směrem dovnitř, směrem k páteři. Jenom zvedáš 1 a druhou patu hezky na špičku, pořádně procítíš. Jedeš 6 a výdech, pojď 5 a výdech, poslední 4, výdech, 1, 3, výdech, pojď 2, pořádně, pojď ještě víc, zaber 2, pojď pořádně ještě na každou 1 a držíš buď to obě paty položené, nebo si zvedeš obě paty, špičky nech dole a držíš 10, 9, pojď níž, 8, 7, kdo chce, protáhne ruce nahoru, 6, 5, 4 jako baletky, 3, 2 a 1 s výdechem uvolni a vkroč si zpátky do svého plenku. Tady se podržíš, nadechneš se a s výdechem položíš obě kolena a jdeme na druhou stranu. Tak, vytáhni si pravou nohu, levou ruku, jenom držíš. Zase koukáš se do karimatky. Tak, pardon. Vytáhneš si levou nohu a pravou ruku a držíš. Koukáš do karimatky, levý loket si držíš pokrčený a držíš, dýcháš. Pevný bříško, pevný střed. 5, pojď 4, pojď 3, 2 a 1. Nadechneš se a s výdechem stáhneš loket koleno. S nádechem natahuješ ruku, nohu a s výdechem stahuješ k sobě. Hezky vědomně a výdech, zase loket, koleno pod bříškem. Nádech a výdech, pojď poslední. Nádech a výdech. Tak, držíš. Ruka, noha protažená do dálky, jenom se dotkneš a zvedáš zpátky. Nádech dolů a výdech nahoru. Jdeš dolů a nahoru 5. Nadechneš se nahoru 4. Pojď dolů a výdech 3. Nádech, výdech poslední 2. Jdeš dolů, nahoru ještě 1. Dolů a nahoru držíš. Pravou ruku položíš vedle své levé a levé koleno přitáhneš k hrudníku a jdeš zpátky. Nádech, špičku máš pořád prodlouženou, protaženou a výdech jdeš k sobě. Nádech co nejdál a s výdechem co nejblíž a pořád stahuješ pupík. Pojď. Nádech a výdech. Pojď ještě 4. Nádech a výdech k sobě. 3. Pojď dozadu a výdech. 1, 2,
dozadu za sebe, výdech k sobě, poslední, nádech a výdech. Tak, pokud si měl nebo měla na druhé straně, zase si mohl nebo mohla zvedat jedno koleno, pravé koleno nahoru s výdechem k sobě. Pojď ještě jednou, nádech a výdech, držíš koleno u hrudníku, 5, 4, 3, 2 a 1, vytáhneš levou nohu nahoru do třínohého psa. Nadechneš se, vytáhneš levou špičku co nejvýš a pokrčíš si své levé koleno. Koukáš se pod levým podpažím. Levá noha, levá špička ti směřuje směrem k pravé půlce. A s výdechem vkročíš levou nohu na levý okraj a pravou nohu na pravý. Nadechneš se a držíš hezky nahoře. Tak, protáhneš, podržíš si to tady. Tentokrát pojedeš ruce za hlavu. Vítr. Ruce za hlavu, nadechneš se a s výdechem přeneseš váhu do levé nohy a stahuješ levý loket k pravému koleni. Nádech dolů, výdech, pravý loket, levé koleno. Nádech a výdech. Jdeš dolů a nahoru. Zase kolena ti nepřesahují přes špičky. Jedeš dolů hezky k sobě vědomě. 1, výdech k a zpátky. Jedeš výdech k a zpátky, nádech a výdech, po 4, už taky nemůžu, jedeš dolů a nahoru, 3, nádech a výdech, 2, nádech, výdech poslední, nádech a výdech, tak jenom nahoře jdeš, 1, 2, výdech, výdech, jedeš 8, výdech, 7, výdech, po 6, výdech, posledních 5, výdech, po 4, výdech, 3, hezky dynamicky, 2, 1 a poslední, nádhera. Nadechneš se, s výdechem přeneseš váhu do své levé nohy, pokrčíš si levé koleno, pravou nohu si natáhneš vedle sebe. Tak, půjdeš s výdechem nahoru a s nádechem dolů, jo, nevypadá to takhle, ale takhle, jdeš hezky pomalu a zpátky pomalu dolů. Jdeš výdech a nádech. Zapoješ střed, jdeš proti gravitaci a jdeš hezky tahem a nešvihem. Nikam to nešvihej, jo? Pojď 5. A jdeš nahoru a zpátky 4. Výdech a zpátky. Pojď 3. Nahoru a dolů 2. Výdech, nádech ještě 1. Výdech a jdeš stahuješ loket, koleno přes. Nadechneš se a s výdechem stáhneš loket, koleno přes. Pořádně zase zapojuješ jak stehno, tak bříško a stahuješ přes. Jdeš 4 a výdech. Nádech, pojď 3, hezky k sobě, výdech 2, nádech, výdech, pojď ještě poslední, nádech a střídáš, pojedeš 2 nahoru, výdech, nádech, výdech a jdeš 2krát stažení, výdech, nádech, výdech a jdeš 4krát, jdeš nahoru, dolů, nahoru, loket, koleno, stáhneš, od sebe stáhneš, pojď 3, výdech, nádech, výdech, loket, koleno, stahuješ, od sebe k sobě, pojď na to, ještě poslední 2, pořádně si pokrč to levé spodní koleno, jo, tu levou stojnou nohu, pořád držíš mírně pokrčenou, pořád ji namáháš, jo, tím víc tam budeš mít stabilitu, tím větší balans budeš mít. Tak a jdeš singles, jdeš 1-1, výdech, nádech, výdech, 4, výdech, nádech, výdech. Ta pravá noha tam je jenom špičkou, jenom se dotkneš karimatky a jdeš zpátky, nahoru, dolů, k sobě, od sebe, nahoru, dolů, k sobě, pojď poslední, výdech, nádech, výdech a držíš, nádhera, skvělý. Tak, nadechneš se, vytáhneš se co nejvíc a s výdechem jdeš dolů do úklonu, dojdeš si do svého třínohého psa. A jenom se prošlápneš na místě, vydechneš se a jdeš pomaličku dopředu do svého vysokého plenku. Tak, tady pojedeš dolů, dolů, nahoru, nahoru, koleno a koleno, jo? Budeme společně jako tým, tak. Tak, pojď, ramena před zápěstí a jedeš. Dolů, dolů, nahoru, nahoru, koleno a koleno. Pojď ještě dolů, dolů, nahoru, nahoru, koleno a koleno. Pojď 5, dolů, dolů, zadek nízko, jo? Chceš zaměřit se na bříško. Dolů, dolů, nahoru, nahoru, koleno, koleno. Pojď 3, dolů, nahoru a 1, druhá, pojď 2, výdech a nahoru, koleno, výdech, výdech, 2, dolů, dolů, nahoru, nahoru, koleno,
koleno, ještě jedna a nahoru, koleno, držíš, jedna, druhá a pravá, jdeš dvakrát tep, jedna, dvě, pořád jdeš, 5 a tep, yes, 1, 4, zadek nízko, rovná záda, nevzdávej to, jo, pojď 3, 1, výdechy, strana, pravá, pojď 2, 1, druhá, strana, pojď ještě jedna, druhá, strana, nádhera, polož si kolena, jdeme na pilates, dřepy, pilates, push-upy, nádech a výdech, jo, neprohybáš se, držíš pevný bříško.